Těžko říct? No. Jo. Ježišmarja, hovor. Malo světlo. Mami! Já bych si... Hej, ale už to dobré, ne? Už to chtěla mi kosti. Bohušo. Bohušu. Bohušu! Pospěš. Ah, to je moje krytní gaz, kdyby nevěděla. Přijma se máš. Moje mám všude to mydlo. Se potom oplachneš, neboj se. Může tady. To až potom jsem říkala, to je nechutné. A prdě mi nechceš. Ne, já ti děkuju. Ne, už mám všechno, musím počkej od otce. Tady to máš černé. Já to mi vidím, promiň. Už nikdy víc nebudu. Au, si sedím na... Au! Jsem byl odsaz, vole. Asi jsem si pichla z jejich cíkarku do prdele. Hej, slabeš mi na odsaz! Vado. Co je to čisté? Au, zase jsem zjebla do hlavy. Ježiš, jsem si to sám tomu triku chtěla jít. Kuře bude. Tady jsem našpírala zase. Tam nevidím, říkám, ne. Ne, blbě z toho hambačák, já strany jdu do školy. A co krk ze zadu? Ze zadu neděla se. A volano mi ta peště na ruku. Už je čistá. To uvidíme na světle. Zaklej hlavu. Bacha, zeď. Jde mi to. Dobré. Ty vole. Do toho jsem se nemila. Už nikdy nedělám čerta. Až na dno dvě. Ještě poslední tweet? Napísal.